Ahoj, tady Milan, já vás vítám u nového videa a jak je opět zvykem, poslední neděle vždycky měsíci patří make-up tutoriálu, nejčastěji tedy z Annabel Minerals a jinak tomu nebude ani dnes a dnes to bude velmi takový zajímavý líčení, který jsem vyzkoušel a který vypadá velmi pěkně, akorát tam udělám malinkou obměnu. Říkám obměnu proto, že pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jste tam ten mini tutoriál na to líčení, který vám ukážu dneska tady podrobněji samozřejmě, tak už jste ho viděli. Pokud ne, tak nevadí, protože dnes si ho tady teda takhle zopakujeme a bude hlavně malinkato jiný než to, co je právě na Instagramu. No nic, nebudu to dál okecávat, jdeme rovnou na to. Já už jsem si teda připravil pleťovku, ať tady to video zase nemá úplně, nevím, půl hodiny, jo. Ale chtěl jsem vám ještě jednou ukázat tady ten krém, soft cream, vlastně, který má Annabel Minerals nově, už pár měsíců je, ale furt je to vlastně novinka a je boží. Je boží v tom smyslu, že opravdu perfektně jejich minerální make-upy na té pleti pak drží, vypadají daleko lépe a fakt mě to jako překvapilo. Vůbec nevím, čím to může být, ale prostě ten make-up tady na tom, když si tohleto aplikujete jako podklad, tak to vypadá naprosto teda perfektně. No a dnes to líčení právě budou takové kouřovky, ale nebudou úplně klasicky černočerné, ale použiju tam odstín blueberry a přechod vlastně neudělám klasicky takový ten hnědý, jak se dělá, aby to hezky vlastně přicházelo z té černé do té hnědé, ale použiju tenhle ten takovej žluto-zelený stín, který se jmenuje tedy kardamom a vypadá to fakt jako báječně. Já jsem to právě chtěl vyzkoušet, jak to bude vypadat, takže takhle si trošičku nasypu toho stínu, dám si to na tady ten blendící štětec, který teda je taky od Annabel Minerals a aplikuju takhle do toho přechodu. Vypadá naprosto nádherně teda ten stín. Byl by hezký i třeba na celý oko, ale to je podle mě jenom pro odvážné, protože on je docela takový jako poměrně dost výrazný. Až trošičku mi připadá, jak kdyby byl jakoby fosforovej. Ale samozřejmě fantazii se meze nekladou a kombinace různých odstínů, právě i třeba odstínů, které na první pohled by se vám nezdálo, že se k sobě hodí, tak pak ve finále to vypadá jako dobře, no. Takže jdeme druhé oko. Já myslím si, že to bude docela jako taková rychlovka, že to nebude úplně dlouhé tady to video. A hnedka po tady tom budeme už aplikovat ten tmavý právě oční stín a budeme to krásně bledit a propojovat do sebe, aby tam nebyly nějaký úplně ostrý přechody. Jinak tohle je úplně jednoduché líčení. Já začínám vždycky tím ohybem. Dříve jsem to tak třeba neměl. Dříve jsem začínal, že jsem nejdřív dával oční stíny na pohyblivý oční víčko a potom jsem to vlastně blendil a přidával jsem ten přechodový stín. Ale ono, je to de facto jedno, jak vám to vyhovuje, ale mně to prostě takhle teďkon vyhovuje víc to takhle dělat, protože potom to můžu lépe korigovat a můžu pak ubírat, přidávat a prostě je to jako lepší, když ten první přechodový stín aplikuju jako první. Takže teď to trošku nedávalo smysl, ale já myslím, že to mi odpustíte. Jak jsem říkal, teď už rovnou začnu dávat na pohyblivý víčko ten tmavý stín, vezmu si nějaký takový jako plochý štětec, vezmu si tenhle ten oční stín, který se jmenuje Blueberry, je to taková hodně tmavá, modrá, šedomodrá, fialová, velmi zajímavá barva, ona je trošičku jako třpitivá, ale ne úplně hodně, ona docela na tom víčku potom vypadá poměrně vlastně matně. No a takhle vidíte, hodně pigmentovaná, ale oni všechny ty stíny jsou krásně pigmentovaný, jako od Annabel Minerals. Já s nima nemám absolutně tedy žádný problém. Krásně se ztrácejí, krásně
můžete to budovat, vlastně i tu intenzitu, vrstvit, takže za mě je jako super, jo. Já si prostě nemůžu stěžovat na stíny a na Bell Minerals. No a dám to prostě takhle, nahrubo, udělám si takovej kopeček, tomu říkám, že to takhle vypadá kopeček. Tam vlastně takhle až do toho jakoby záhybu, nebudu ho dávat úplně od koutku. Tam si nechám trošičku prostor. No a když takhle máme nahrubo vlastně ty oční stíny, tak teď začneme propojovat a vlastně rozmazávat tady ten přechod, protože to nevypadá moc hezky. A já si vezmu takhle normálně jiný blendící štětec a možná, že ho dokonce vyměním a že si vezmu nějaký takový jako uší, takový, který je přesnější a preciznější, protože já to nechci blendit až prostě nikam sem. Chci, aby mi tam stále šla vidět ta žlutozelená barva, ten odstín kardamon. A prostě jenom rozmažu takhle ty okraje. Jo, vůbec se nebojte, pokud se vám ta intenzita tady bude ztrácet, protože vy si ji tam pak tím plochým štětcem můžete úplně jednoduše znovu aplikovat. Nám jde hlavně teďkon tady o ten přechod, aby prostě to nebylo ostrý a aby se to hezky propojilo ještě právě tady do té zeleno-žluté barvy. Tak a když to mám rozblenděné, tak si ještě vezmu ten úplně první blendící štětec s tím stínem kardamon, který jemně namočím a ještě to takhle dám přes to, ještě to propojím a ještě to vlastně více ztratím, takhle ten přechod. Takhle jdu trošičku i takhle jakoby ke spánku, trošičku do strany, ale ne zase úplně hodně. To zase záleží, jak máte oči, jak máte tvar, prostě oka, jestli si můžete dovolit prostě nějaké jako dlouhé to líčení, nebo ne, to už na to musíte přijít teda sami. A já si myslím, že to takhle vypadá teda úplně báječně. Mně se to strašně líbí, protože to jsou dva odstíny, které vlastně se v finále k sobě vůbec nehodějí, ale přitom vypadají jako dobře. Nebo ne ve finále nehodějí, ale zpočátku byste si řekli, jako ježiš, tak tahle ta barevná kombinace to bude hrůza, ale ono to vypadá velmi jako zajímavě a je to určitě nevšední líčení. Teď si vezmu takovýhle malinký štěteček, vezmu si ještě zase opět ten stín blueberry a udělám s ním jednoduše spodní linku. Kdyby byla ta linka spodní taková jako ostrá, což mi nechcem, tak určitě si vemte potom nějaký třeba ten uší blendící štětec a normálně to trošičku ještě přejte, rozmažte a aby to nebylo úplně jako tvrdá ta spodní linka, protože to pak nevypadá moc hezky. No a aby jsme to líčení ještě více oživili, tak si vezmu úplně takovejhle tenonký štětec a uděláme vnitřní koutky. Normálně běžně bych tam třeba dal rozjasňováč a nebo prostě něco na projasnění, ale já použiju tenhle ten brutálně modrý stín, který se jmenuje Cornflower. A já neustále jako zírám na tu barvu, jak je prostě úplně modrá. Podívejte se, to je fakt jako mega. To já asi jsem takhle ještě modrý stín jako úplně tak jako výrazný neviděl. A kort ještě v takovéhle přírodní sféře. A ten dám do koutku teda. Samozřejmě to nebude jako úplně asi jako líčení pro každého takové to denní nošení, ale zase takový jako ozvláštnění si myslím, že úplně super a že takhle aspoň vidíte krásně ty oční stíny, jak taky vypadají v plné palbě, když se dají prostě na oko. A vidíte, že prostě to líčení celkový, že není nějaký jako složitý, takže se nemusíte bát těch minerálních očních stínů, protože já vím, že spoustu lidí se jich bojí, tady těch minerálních očních stínů, že to jako padá a že to prostě není úplně ono, ale opravdu
vypadají fakt jako dobře, hezky se s nima pracuje, vidíte, že jako jednoduše a ty oční stíny i krásně držejí. Tak, já jsem akorát udělal řasy a málem bych zapomněl na obočí, takže já použiju samozřejmě tady tu paletku skvělou, která má takhle tři oční de facto stíny vlastně. Jeden je takový projasňující, můžete aplikovat pod obočí i na oči, i jako highlighter. Tady takovej studenější hnědej stín, světlejší a tmavší, takovej teplejší oční stín. Já je nejčastěji normálně takhle míchám. Mám na to takhle od nich i zkosený štěteček, který je super, můžete ho využívat i na oči jako třeba na linky, když chcete udělat. A pak jenom prostě s tím trošičku takhle vydefinuju obočí. Oni ty oční stíny jsou docela poměrně pigmentovaný, takže trošičku to chce opatrnosti, ale perfektně vypadají třeba i na očích. Já jsem dokonce dělal i look vlastně jenom tady s tou paletkou na oči i na tváře, takže na to si můžete klidně mrknout, pokud jste video neviděli. Takže je to vlastně taková multifunkční paletka, není to jenom paletka jenom na obočí, ale můžete ji opravdu využít multifunkčně. Tak a takhle jenom zvýrazníme obočo a jdeme na další krok. Dalším krokem je taky nějaká kontura tváře. Já použiju tady tu tvářenku v odstínu Honey, což je taková teplá hnědá, vy jste ji viděli i v minulém videu, jsem ji používal velmi často, ji používám třeba i na oči, je fakt taky zase multifunkční, použiju na to tady ten štětec, který je takový taky multifunkční, právě super třeba na rozjasňovač, ale skvěle právě i třeba na tvářenku, jo, takový opravdu multifunkční, no a trošku s tím prostě tady s tou tvářenkou zahřeju jenom takhle ty kontury toho obličeje, ať je to trošku plastičtější a ať to není takový úplně rovný. No a na závěr, poslední krok, samozřejmě rozjasňovač, který nesmí chybět při žádném líčení. Navíc teď mají krásný tady ty takový ty růžový pudrový obaly. Je to odstín Diamond Glow a je prostě top. Je opravdu top, jako fakt nebudu lhát. Vydrží vám prostě věky, protože toho stačí úplně pidi-midi. Vezmu si na to tady ten vějířovitý štětec a klasicky prostě na místa, kam se rozjasňovač dává. To úplně nebudu přehánět, protože už tu pleť mám takovou jako glow, jak můžete vidět, protože jsem použil taky Annabelle Minerals vlastně ten make-up, ale takovej ten rozjasňující, takže on sám o sobě je už takovej projasňující a udělá krásný ten finish na té pleti. Takže to by bylo celé líčení z Annabelle Minerals, takovýhle netradiční kouřovky. Já se vám ještě přiblížím, určitě se vám ukážu blíž, abyste to viděli. A schválně mi napište, co říkáte na takovýhle výrazný líčení, jestli se nebojíte a taky třeba experimentujete i s barvama, které se třeba prvotně úplně nehodí k sobě, ale jestli zkoušíte, jestli pak třeba ten výsledek právě vás nepřekvapí a nebude to vypadat pěkně. No a já jsem teda nadšený, mně se takovýhle líčení velmi jako líbí. Tak já jsem se ještě takhle teda přiblížil, abyste to viděli blíž, jak vypadá to líčení. Já myslím, že to je jakoby jednoduchý vlastně, ale hodně takový efektní, no. Tak jo, to by bylo tedy pro dnešek úplně všechno. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, určitě mu dejte like. Pokud jste narazili na můj kanál nově, budu velmi rád, když mi zanecháte odběr a nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Sledujte mě na sociálních sítích, samozřejmě hlavně na Instagramu, kde jsem velmi aktivní a všechny novinky se tam dozvíte dřív než tady na YouTube. Já se s váma loučím, to je úplně všechno. Mějte se krásně a těším se na vás u dalšího videa, což bude příští neděli. Čau.